že starý zákon nemůžeš vyčlenit, protože Ježíš řekl, já jsem přišel zákon naplnit a ne zrušit. Takže je potřeba, aby si měl starý a nový zákon. A Bůh si přeje, aby se ti dařilo dobře, protože to řekl ve svém slově, že když toto všechno budeš dělat, tak ti bude na tvé cestě provázet dar a bude tě provázet úspěch, budeš jednat prozíravě, to znamená, budeš mít Boží moudrost a budeš jednat a budeš mít dobrý život. Dobře a budeš mít dobrý život. Takže to je Boží záměr pro tvůj život. Takže na závěr já se chci za tebe modlit a za vás všechny. Děkuji ti, Pane Ježíši, za tvé slovo. Já se modlím za každého, který sledoval tento záznam učen. A já ti děkuji, Bože, za každého, který slyšel tvé slovo, Bože. A já ti prosím, aby ten pokoj převyšující každé pomyšlení střežil srdce i mysl lidí, Bože, na tomto místě. Děkuji ti, Otče, za každého, který slyšel tvé slovo. A já ti děkuji, že tvůj pokoj právě teď na ní spočíval. Žehnám jim ve jménu Ježíše Krista každému. Pokračuji s nimi dál, Otče. A modlím se, aby oni naplnili Boží záměr ve svém životě. Chválím tě a vyvyšuji tvé svaté jméno, které je nad každé jméno. Amen. Takže Bůh vám žehnej, děkuji za pozornost, děkuji vám všem a příště se na vás budu těšit. Naschledanou.